A my jdeme na pohárek. Ne, nezvedat, seďte. Teď bude pohárek, ale to je folklorní krůžek z Týnca, který letos slaví 20 roků od svého vzniku. Pohárek vede Hana Kobzíková, kterou já s pohárkem vydávám už daleko víc než těch 20 roků, ale i tak je to úctyhodné. Folklorní krůžek Pohárek má v repertoáru převážně zpěvy a tance, takže i dnes předvede zpěvy a tance. Tak, protože se cymbálka musela trošičku nazvučit, aby se vůbec slyšeli, tak já to řeknu radši ještě jednou. Teď uvidíte folklorní krůžek Pohárek z Týnca, který slaví 20 let. Vede Hana Kobzíková, budou mít svoje moderátory, takže ode mě budete mít na chvilku pokoj a budou vám předvádět zpěvy a tance, protože dělají zpěvy a tance. Folklorní krůžek Pohárek a cymbálová muzika Olina.
Proč to máme tak daleko? My jsme mysleli, že budeme vedle sebe. Tak můžeš jít za mnou. Se budeme tulit. Takže dobrý večer, zdravíme všechny příznivce mokrého folkloru. Rádi vás vidíme. Tak nám ten čas krásně letí. A už máme 20 let. Ale... Teda jako ne my dva, ale náš folklorní soubor. Ale připadá mně to jako včera, když jsme tady tancovali my. Ty jsi byl u zrodu v roku 2005, že jo? No, nevím, jestli je to úplně na chválení, ale je to tak a dokonce i ten název je z mojí hlavy. Padaly tenkrát různé nápady. Někdo říkal strapec, čižma, to si řekněte, strapec ztratíte, čižmy si poblujete, to zní blbě. Ale ten pohárek dobrého vína, jak se jezdilo na hodech, ten byl vždycky na stole. Tož tak to vzniklo. Já jsem teda nebyla vlastně v souboru od začátku, přišla jsem až o pár let později. No, jenomže už jsou takého starší generace, co ti budu. Když ale vidím ty současné děcka, tak mě to trošku bere. Krslaví si, co? Ale, no... Jaké ale, tož my jsme zralé víno, ne? To víš, no byli jsme mladí a krásní, ty si pořád a já už jsem jenom Takže bychom dali nějaký taneček? No tak to víš, tady ten chuchvalec za nama, co se tam tak mrví, to je stará garda pohárku a trošku aj hrozná, protože jsme s nima 5 roků byli pohromadě. Tož, co teda? No vypadá, že se k něčemu chystají. Tak já bych teda šla. Co? No i má, jsou všetci nachystaní, co tá Jana? Jani, co? Tak dobré. Už je, prej. Dominiku je? Tož jdeme na to. Jenom si všimněte toho tanca, že tam má jeden tanečník, 2 baby. A všimněte si, jak někteří si s tím dobře poradí a jiní jsou z toho neslí. Tak si schválně všímajte, který z nás si s tím poradí lepší. Tak vážení přátelé, stará garda pohárku a koryťanské.
koňák. Však žádného nemáme. Koně sice nemáme, ale výbavu bychom měli. 3, 2, 1, chill. No. A co si dáme k čilským? No, jak to jde? A není nás to nějak málo? No je nás málo, však chybí Markéta a Kača, tak někde gubají. Pojďme, dáme to i bez ní, pojďme. Slyšáme. No tak dnes. Já mám koně, braný koně, to jsou koně mý. Já mám koně, braný koně, to jsou koně mý. Když já jim dám ovsa, oni skáčou hopsa. Já mám koně, braný koně, to jsou koně mý. Já mám koně, braný koně, já mám koně, braný koně, braný. Já mám koně, dejný tránskej vodě. Trajlom, trajlom, traladidy, trajlom, dejný tránskej vodě. Trajlom, trajlom, traladidy, trajlom, dejný tránskej vodě. Já mám koně, braný koně, já mám koně, braný koně. A já přítám rodí, braný tvůj hozvod. Trajlom, trajlom, traladidy, trajlom, braný tvůj hozvod. Trajlom, trajlom, traladidy, trajlom, braný tvůj hozvod. Já mám braný koně, já mám braný koně, já mám koně, já tam běžím. Trajlom, trajlom, traladidy, trajlom, já tam běžím. Trajlom, trajlom, traladidy, trajlom, já tam běžím. Já mám braný koně, já mám braný koně, To byly Mateničky, skupina dobře vypadajících žen, ale především vynikajících zpěvaček z různých koutů Moravy a s různým repertoárem. No a není od věci říct, že 4 z nich jsou buď to bývalé, anebo i současné tanečnice z pohárku. Všimli jste si, co to tady vzadu nacvičují ty dva? Tak to je nějaká olympijská kvalifikace, nebo co ne? Vypadá jak Suka na lyžích, ten jak si jezdař. Ale ne, to jsou vybraní tanečníci, kteří budou tancovat tanec od Trenčína a musím ti říct, že není vůbec jednoduchý. Takže to je nějaká jako úplně top, jako výběr z bobulí. Úplně jako něco extra. Ano. Tak po zralém víně zavítáme s výběrem bobulí na Slovensko, no. No ale potom se hned vrátíme zpátky na Moravu, třeba do Strání. Pojďme na to.
Vai
Sorry, Marta si nepřečetla program. Vážení přátelé, byli jsme s váma rádi, ale už jsou na řadě i další. Asi nějací malí se dívám. Šohají už se netrpělí chystají na verbuň. My jim hlavně přejeme, ať se jim daří. Ale než se rozloučíme, tak bychom vás srdečně rádi pozvali na výroční koncert ke zmíněným 20 letům pohárku, který se uskuteční letos, zapište si to, 4. října, to je 4.10. a budeme se na vás moc těšit. A bude to v kulturním domě v Týnci, neumím číst. A teď, moment. Mám tady takovou malou vsuvku. Pozval bych mezi nás... Je to máš říct ty? A jo, tak to řekni ty. Nepočkej. Tak kdo to řekne? Já dám říct ještě. Dojděte, těšíme se na vás a společně ve víru tance prostě poletíme. To jsi měla říct? No ano. Aha. Tak ale já bych stejně ještě radši pozval mezi nás Hanku Kobzíkovou. Hani, my víme, jak strašně ráda mluvíš, tak my tě mluvit nenecháme. Ale... My něco pro vás máme. Ono, 20 roků se opravovat s takýma puberťákama. To už je hodně velký výkon, takže my ti za to strašně moc všichni děkujeme a doufáme, že se nenecháš odradit a budeš to dělat ještě 30 roků. Děkujeme. Ještě jednou potlesk pro Hanku Kobzíkovou za všechno, co pro nás dělá. Tak my předáme. Teď si dáme poslední písničku a pojďte se k nám přidat. Rádi svoje ohaňbí. Dáš, nedáš, dojde
ostáli. Jaký roční koncert přijdu, projděte se podívat. Můžete si s náma vypít, zatančit a zaspívat. Náš, to jde na krát, co si v noci dáš. Náš, to jde na krát, vykuváš. Náš, to jde na krát, co si v noci dáš. Náš, to jde na krát, vykuváš. Folklorní krůžek Pohárek z Týnca.